sex na prvním rande? Ano nebo ne? Ano, když je to rande kvůli sexu. Úplně ne, a teď zase, jsou to hrozně jako jasný takový odpověď, ono to, vy víte, že to má vždycky nějakou konotaci, nějaký jako kontext, jo, ale když chcete vztah a chcete, jak to říct, prostě něco vytvářet s tím člověkem, doporučuje se, a je v tom nějaká chemie, jo, v tom nějaká biochemie, že prostě my potřebujeme, aby se v tom druhém člověku vlastně začal objevovat ten fenyletylamin, nějaký oxytocín a tak dále, a samozřejmě pracujeme s těma testosteronema a estrogenama a tak dále, tak ale ví se, že na té biochemické úrovni by bylo fajn, aby oba ty lidi po sobě tak trošku toužili, aby bylo o co usilovat. Když velmi rychle dostanete na tu první signální, jo, na tu základní potřebu, vlastně dostanete to uspokojení, tak se může dostavit pocit, tak už mám hotovo a vlastně už nemám o co jako usilovat a vlastně hotovo. Jo. A vůbec nemluvím o tom, že to dělají spíš chlapi nebo ženský. O tomhle v genderu už je to jinak, umí to v obě pohlaví, jo. Ale kam tím mířím, je fajn o něco usilovat a když chcete nějaký vztah, tak na to myslete. Ale zase, jo, jestli vás fakt bere a vy to neumíte vydržet, tak to prostě, tak já, kdo vám má jako říkat, nedělejte to, jo. Ale je tam nějaká věda, tak se na to zkuste vzpomenout a zkuste to nějak jako ukočírovat. Když ne, tak to potom nějak zapracujte potom jako sexu. Jo, ale dejte se na to pozor a zkuste tak jako popřemýšlet, aha, ono to usilování a ono to vytváření toho napětí dělá to chtění a dělá to, že mě ten člověk bere a bere mě dál a že občas dobíjím. Pak vám skoro troufnu si říct, že ta předehra okolo toho, anebo to, že roztrháte ty věci na sobě, že jako, když to nebude hned na poprvé, že to bude jako peprnější. Úplně si to představuju. Sledujte seriál Terapie sdílením na MOL TV. Poslouchejte audioseriál Terapie sdílením Průvodce moderními vztahy od prosince na Audiotéce. Choďte na Terapii sdílením live. Partnerem Terapie sdílením je Zalando. Nejširší výběr módních značek s dopravou a vrácením zboží zdarma.